zabrali. Chlapi, tohle to mě nedělejte. A kdo to objednal? No já ne. Já taky ne. No tak kdo? Tady já, zapíte se. A tam sedí moje holka, tak jí tam toto. Teď vám bude chtít napsat tu svoji růženu. No sláva, ale už máme druhou. Ale která tu je, která tu je? Tamhle tu? To je ona. Tohle vám posílají ty tři pánové a už jim nic nemáte posílat.